Zdar! Tak jsme tu u 19. partu. Nevím. Zdar! Tak jsme u 19. partu na kraji Ofír. Dneska jsem si to tady uložila a... Čuchám, čuchám, boss fight, to bude ošklivé. Když s tadyma jsme teda přišli a my máme teda ten náš safe a jdeme směrem, nevím jakým, každopádně tady je kolo. Je tam jít? Jasně, že tam nejde jít. Tady nic. Tady taky nic. Aha. To jsou svině. Umři, umři, umři. No, ale jsem si vystřílela zásobník. Dobře, vzali jsme žebřík, strčili jsme si ho do kapsy a... Výborně, náboje, takže... Asi je budem potřebovat. Výborně, no tak jdem tam. Aha, nejdem. Takže ten žebřík někam bude muset strčit. Tady asi... ne. Někde bude otevřené okno nebo něco, až se, pravděpodobně jsem ho hned teď přehlédla, ale nejde to dát někam sem. Nebo tady na balkón. Hej, tak teď teda nevím. Kde je nějaké otevřené okno? Ježíš Maria. Aha, už to vidím. Jo, takže jdem po krvavých stopách, proč ne? Ach jaj. No, aspoň, že máme konečně, no konečně, aspoň, že máme tu baterku do mobilu, to je jedna z takových pozitivních věcí, to jsme zase tady zpátky. V té budově, ne, je tady víc vody, tak jsme možná v jiné, nevím teďka. Každopádně zajímavé. Fuj. A kam mám jít? Můžeme jít po schodech nahoru. Výtah samozřejmě nefunguje. Aha, je zase někdy zaseklý. Co je toto? Nic. Oh-oh. Dobře, nic tady není zatím. Tady to je zaseklé, úžasné. Ano. No, no jsme asi v té samé budově zase, no. Počkej, a my máme jít... Já zase nevím, kam máme jít, jako já bych se... To je blbost. My vlastně potřebujeme... Aha. Kde to je? Já jsem ho slyšela. Smrada. Takže tady je to zaplavené. Co to krocina? No, nelíbí se mi to ani náhodou. Jo, tam je postýlka, aha. Tak moment, tu si odstřelíme, jestli to ovšem půjde. Nejde. Halo? Halo? Kam šla postýlka? Nevím, jo, tady. Nejde to, ale asi teda půjdem tady po tom baráku výš, takže si přebiju. Sice jsem teď vyplýtla náboje, ale kašle na to, nepřebila jsem si, aha. Tak moment. Tak. Čup. Tak. Super. Fajn, takže my jdeme zpátky a budeme hledat cestu asi zase skrz byty a dostaneme se teda někam výš. Výborně. Co to je? Co to krucina hlí? To nejde zabít? Já jsem si teď kvůli němu vystřílela jako... Ježiši.
Tak teď nevím, jestli jsem... Co tady kroce dělá lampa? Jo, aha. To vážně? Jo, takhle. O fuck, tak to spadnu a rozbiju si hubu, jenom... No, asi tam máme jít, tak tam půjdem prostě. Co jsem říkala? Fajn, jdem tam znova. Asi se budu muset skrčit za běhu, to bude výborné. Jo, ten žebřík, že jo, a... No, aspoň máme náboje, takže... Takže tak, budeme to brát pozitivně. Ahoj, fešáci. Umři. Umři, vole, no, hodný. Tohle nejde, že jo? A to okno bylo... Kde bylo? Tady bylo, ano. Jo, jasně. Tak šup tam. A vzhůru nahoru. Oh, ježiš, jo, tady je ten magor. Jdeš pryč ode mě, vole. Já už nemám. Přebíj si. A au, au, au. Nevidím. To jsou zase faily, no tak ho budu muset do něho střílet, no. Nedá se nic dělat. A teď jako to mám skočit. No aha, tak ještě si to tady projdem, proč ne? A... Ježiši Kriste. No tady asi něco bude, když tady je hovado. Jo, morfín. Nebouchej. Ježiši Kriste, jsou zvuky. Můžu si vzít nějaký koš nebo něco? Z té poličky? Ne. A. Žádná hysterka v kuchyni. Ty vole. Strašné. Zkusíme toto projít, když jsme tady a víme si, že dělám chybu a tak, ale... Ty vole. Ošklivý, ošklivý pán. Hej, já přijdu o všechny náboje, to bude super. Fajn, takže jdem tady má. Jsem si moc nepomohla, že? Počkej, kde to jsme teďka? Já si to nepamatuju. Se zase budeme toho výtahu, že? Teda výtahu, jako víte, co myslím. Jo, tady jsme, tam je postýlka, takže si myslím, že jsme... Tady to a... No... Šikovná postýlka. Au. Jo, tady je druhá a tady je magor. Tak, kde si postýlko tady? Ne, nic. Tak až teď. Ještě někdo? Ne, ale vypadá to, že si budeme muset šlehnout, takže... Takže vzhůru do toho. Tak. Výborně. Já nevím, jako mám tam jít zase, nebo... No ne, no tak. A jsme tady, dobře. Hej, himl. A naproto jsem zasekla. Haló? Se bych brala tu Coca-Colu. Do prdele s těma dveřma. Nebo sousedama teda spíš. Haló? Ty jsi hovado. Mně to by stačí dvě rány, výborně. Tak my si zase přebijem. Přebijem, jsem řekla. Ne proto. Tak. Tady je předpokládám to samé. Jasně. Já jsem si to chtěla přečíst. Jo, je tady furt to samé. A já teď fakt jako nevím, kam máme jít, ale... Na tu ulici, kroci, ale... Himbo. Tyjo, neštujete mě s tím boucháním.
Mohla by nám přijít nějaká SMS-ka, protože... Jo, aha, takže jo, je tady alternativní cesta, to je super. Wow. Ale ne, nějaký mindfuck zase. Je! Tady jsme si to vlastně nechali, protože máme místo. Cože? Jo, takhle. Dobře. No, když jsme tady, tak si to tady saveneme jen tak provizorně, dáme pátou pozici třeba. Já teď jako fakt nevím, jestli mám jít dolů. Prostě potřebuju dvě ty hovadiny do toho. To jsem to zase vysvětlila. Jo, světlo, nemám světlo. Tak. Potřebuju ty dvě bílé věci, aby je strčila do toho panelu zase. Ale kde je mám vzít? Jasně. Jasně. Jakože by tu třeba náhodou někde prostě ležely, nebo tak na stole, ne? Na zlatém polštářku. Já zkusím jít dolů, no. Teď prostě absolutně nevím, když tak to vystřihnu. Co se stalo? Aha, tak fajn. Není cesty zpět. Ne. Takže nám hráblo, výborně. Co to bylo? Tam něco probliklo, já jsem to viděla. Já jsem to viděla. Černý den. Rasisti. Sakra. Zajímavé. Já už chci konec. Prosím. Proběhneme se. Odprčit dveře. Dobře. Ne, další boss, jasně. No, střelba asi nepomůže, co? Krucina. To jsem si pomohla. Chviličku, pánové, chviličku. Kurce, jak se to zruší? Ne. Jo, takhle. Tak ještě jednou. Já mám to samozřejmě vystřihnout tady tu celou průpravu a já teď nevím totiž, jak na toho bose, takže to zjistíme. Do prdele, s kama přišel. Co to je? Já nemám náboje, vole. Dělej. Prdele, znova. Fajn, takže si vezmeme jen tuhle zbraň. Ještě podívám sem, tady místo toho dáme. Tohle, kdybych potřebovala mílí. Dobře. Jak ty dovnitř?
Ajajajaj. Ještě někdo? Jo. Do prdele, jak to on zabít? On si nepřebije prostě. Krucinál. Ještě uděláme to jinak.